A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Karolína Kurková. Dobrý večer, Karolíno. Dobrý večer, zdravím, děkuji za hezkou písničku. Jo. To byla dobrá, no. Taková... Nebyla dobrá, no, ale tak... Energetická. No, energetická. Bych si zatancovala s váma možná. No, tak to je důležité, aby lidi dostali takový slavnostní energetický pocit. Jsem první host, tak musím, že trošku nějak tu energii... Ne, to máte pravdu, to máte pravdu, to vás ctí, protože někdy přijde první host a začne schnout hned, jak si sedne. Ale... Jak se máte? Vy jste trošku přijela v rámci Eurobasketu, ne? Ano, já se mám velmi dobře, děkuji. Přijela jsem včera, takže no. Vlastně vy jste taková moje první věc, důležitá, co tady dělám a natáčím. Uh-huh. Ano, já jsem tady a vy jste na Eurobasket. Vy jste pracovali na tom, aby jsme to dostali, že jo? Ano, já jsem reprezentovala Českou republiku. Tak no. Jsem musela před tu komisí jít, jo. Povídat, a co jste proč tam Česká republika je důležitá. Co jste tam říkala? No já jsem byla svá, já jsem prostě říkala, že... Možná si musí myslet, proč jsem tam, že no. Protože sportovec jako profesionální nejsem, ale že vlastně mám taťku, který je profesionální basketbalista, no. Takže já jsem vyrůstala s basketbalem, no, takže jako jo. Dítě jsem vlastně na basketbalovém hřišti vyrůstala. Stala. Vlastně v polovině tam jsem se ukazovala, předváděla, dělala, že různý takový ty věci, což není možný, teďka to neexistuje, že jo? Teď už nemůžete v polovině jen tak já jdu na hřiště se je udělat, jako ukázat, zatancovat. No to nejde. To nejde. No ne, takže jste tam jaksi se snažila působit, aby nám to přidělili, ano. Což se ale povedlo. I když my jsme nebyli favoriti, to musím říct, že někdo z komise nás, jako nás moc nechtěl. A kdo byl favorit? No byli jiný lidi. Byli jiný, jiný země. Ne no. Lidi, země. Země, jako, že my jsme nebyli jako takový ty favoriti, no ale no, pak no, jako tak... nám nemohli říct ne. Ale máme to, teď ale to začne, to. Že jo? A tak, aby jsme to teďka dali, že jo? No, říkám, teď... kluci, potřebujeme nějakou tu medaili. No, ale tak... Ale nebo žádný nápor. Oni, jo, OK, fajn. Ne, to já myslím, že to bude dobrý. A že doma se daří vždycky trošku líp, takže šance jsou, ne? Snad jo, budu tam fandit, no. Říkám, budu křičet, budu fandit v pátek, tak mě nejenom uvidí, ale uslyší. I uslyší. To se nás a sledujete, Karolíno, ten vývoj teďko, vy jako supermodelka, doby, kdy vlastně ten modeling měl nějaký design. Dneska se to ohromně proměňuje. Všimla jste si toho? Co s tím je za Bengály? No ne, vy jste jako představitel. Čas se mění, ano, jako ve všem. No čas se mění, ale teďko vlastně... Lidi se taky mění. To, co byla ta přednost, se dneska stává jaksi skoro zločinem, že to je předkládání jaksi sexistických vzorů, jakoby... Pro muže bylo důležitý jenom sexuální přitažlivost a takový to. Já jsem si o tom trošku čet. To vypadá, že vlastně ta modelka by dneska měla být jeptiška skoro. To by přišla v sutaně. No, já jsem trošku, že koukejte, jak jsem mám kostýmek. No, jsem hodně oblečená na kostýmek, pánský. No ne, ale tak sledujete ty proměny? Je to docela... No tak určitě jsem v té branži, tak já určitě vidím, jaký jsou, jak se to mění. A doba se vždycky mění, jako v jakýkoliv branži. No ne, ale tak já samozřejmě pamatuju. Vy jste měla přece, co já jsem koukal, hvězdnou věc, že jste předváděla podprsenku, která nebyla vidět, že? Jak myslíte? Tak jak jsem vidět. To řekl. Ta no, byla vidět. To no byla s diamantama. Ne, to byla ta s diamantama. A pak byla ta, co nebyla vidět. Jo, to ani nevím. No říkali, že původ té podprsenky je v tom, že není vidět. Že jako tak přilehne k tělu, že pod šatama není vidět. No, to určitě každá ženská chce podprsenku, kterou ani tak necítí a nejde vidět, že je tak pohodlná. Já nemluvím o tom, jak je pohodlná. Já mluvím, že se o tom tenkrát psalo, že vy to předvádíte. Tahle ta s těma diamantama, to bylo asi za 130 milionů dolarů. No, něco takového. Přesná... Ale to jsem si nenechala, jako to, jo, to jsem musela bohužel dát zpátky. No dobře, ale oni vám to přidělali jak, jako?
No, to bylo zajímavé. Já jsem měla všude bodyguardy, že jo, okolo sebe, protože to bylo 30 milionů, co no museli dát. To byli lidi od toho majitele těch diamantů. No, takže museli jako tam hlídat, bej okolo mě, všechno muselo se zapnout, opatrně. Kdo to zapínal? No, tam byla ženská, ale bylo tam několik chlapů, že jo. No, bodyguardy. Měla na sobě, tak mě zapínali, to aby nikdo nic nevnikal. A počkejte, ty diamanty byly natý pod prsenka? Natý pod prsenka. Našitý jako? Našitý. Čili vy jste to vzala, nebo oni to vzali a ty diamanty na tom byly? To už na tom byly, ano. To teď už vám to dali na tělo. No, a vzadu, to bylo studený. Ho, to se úplně křičela, že to bylo... to diamanty studí. To bylo kop, že jo? To bylo, takže jsem, že to bylo studený, no. No a ne, taky nebylo to moc pohodlný, bylo to... Jo, škrábe to trošku. Škrábalo to. No, já bych to vydržel. A škrábalo, no. Já bych to vydržel. No, tak jsem to tak... Než mít vlahý lobogo příjemný, jako, tak bych si dal diamanty. No a někdo vám to zapnul vzadu. Ano, musel jsem to zapnout. A pak jste šla na molo. No, ale jako s bodyguardem a nikdo mě nenechal samotnýho. I tam šli i s váma? Tam, jako ne na molu, ne, ale než jsem šla přímo na molo, tak úplně tam vedle mě byli, že kdyby náhodou něco... Že... Ale na molu už vás nechali? No už ne, tu jsem byla sama. Tak tam byla šance. To byla šance, no ale to, jak bych to udělala, jak bych to udělala. Neví někdo jiný, jste se měla domluvit s někým. Ale, no ne 130 milionů, a teď jste se vrátila, zas to odebrali pečlivě. By to odebrali, no. Ale nejenom podprsenko, paky. Kalhotky? No, to byly spíš, jak ta mamka tomu říká, trojúhelníky. To jsou byly takový... Jo, ty tangáče. A proč taky... děláte takový výraz k tomu? No, protože to bylo taky malininký, to bylo, no to jsem se jako dát taky, že jo, zpátky, takový divný. Pod ale na tom nebylo nic, ne? No, no nebylo, že to určitě nebylo, že jo, ne? No ne, tak tady byly diamanty, tam nebylo nic. Musí tady to takhle dát, že jo, tady máte moje, tady jako... Prosím vás, teď jsme uvízli. No, tady. A proto jste má přinesla taky něco, taky dáreček, jako taky se bavíme o tom spodním prádle, co jsme ani neměli plánovaný, ale to nějak... Ne, to já neplánuju s nikým spodní prádlo, no. Ale já jsem vám tady přinesla dárek přímo z Miami. Vím, že už to léto končí, ale ještě tady teplo v Praze je. Ano, je ještě. Teď jako si to ještě můžete užít, tak trošku takový jako palmičky. Palmičky. A je to strašně hebonký, musíte si to takhle šáhnout. Tak děkuju, my jsme měli masku, tak musím teďka jsme ty trenky, vím, že máte úplně rád jako ty trenky a že nemáte žádný takový cool nebo žádný takový pohodlný, technický. Takhle. Tak tyhle trenky jsou velmi technický. Tyhle. Můžu vám říct, ukažte. Já ukážu. Ty budete takový mod. A něco vypadlo, já myslím, že jsou to a prachy. A to je papír, to nepotřebujete. To je karton, já myslím, že tam bude třeba aspoň akát nebo něco. Nebo něco. No, to jsou tak jako takový správný, takový... No ale je to takový trošku infantilní, ne? Ne, to je prostě takový... Vypadá mladší, to, že si mladší. Zase půjdu hrát. No, a co je tohleto? No počkejte. To jsou speciální jako trenky. Uh-huh. To je nejoblíbenější trenky mýho manžela a mýho 12-letýho syna. Hlavně 12-letýho syna, protože ano. Ono to má jako speciální... jako kapsičku, já nejsem chlap, ale že vám to jako tam všechno, když si to dáte dovnitř, to je jako pouzdříčko a mám to jako hezky drží. Takže je to strašně pohodlný, vám se to tam jako nehoní. A je o čem tady mluvíte teďko? Prosím vás. Já ať koukám, jak koukám, tak na vás myslím, tam jsou normální kalhoty. Technologicky dopředu a i módní. Technologicky no, dopředu, protože tam nic speciální není. To ukážu to lidem, ať vidějí, že nekecám. Že si tam do toho něco dá, aby vám to jako drželo, jako, aby to bylo pohodlné. Že si mám dát něco do spodňáru. No, to vaše osobní. Jak osobní? No. Jako, že si mám dát něco no, do těch... No, tady to někde se dává, já vám to počkej, já se musím na to podívat, taky to neznám, já nejsem chlapačka. Tady vám to počkejte, tady to někde se dává. A to ani nenavrhuju, tady to není moje značka, ale vím, že to je jako v Americe jako hodně jako velká značka, je to strašně příjemný a pohodlný, no, já tady vím, vám to jako říkala... drží, no. Tak si to vyzkoušíte potom, promiňte, až večer. Ne, počkejte, ne, moment. S manželkou. Ne, počkejte. A vy znáte nějaký, jste se úplně rozburácela a teďko mě řekněte, vy znáte nějaký spodárky, který tady nedrží jako... No ne, a
to mám jak speciální kapsička tam, já jako nevidím, no. Tady to je možná, tady to je kapsička. Tady to je, koukejte, tady. Tady jako speciální. No to je dost vysoko. No to je zevnitř, ale můžete se tam ze zhora nějak dostat. Při vás, váš manžel a synek možná mají něco jiná. Protože tam mývají chlapi břicho. Tady máte pas. A vy mi říkáte, že tady mám kapsičku. To, že bych chodil takhle jako se spodárama. Třeba to je nový trend? Jako, ono se to všechno mění, že se to dřív dělalo takhle. Teďko, ale tady kapsička je celkem, to je jako odvětrání jenom. Nebo... No nebo něco takového, no. Tak... No, a, no. Proč je tady tohleto? To je jejich znak. To je jejich logo, no, jako. To je jejich logo, no. No tak děkuju. A mně se to strašně líbilo, že to bylo takový ne, tak to je letní, od vás hezký. Něco módního, takového správního. Třeba příště, když bude mít rozhovor, můžete takhle vyjít ven. Budete mít víc diváků. No ale to bych musel s váma dělat rozhovor v trenkách, aby jsme žili... A já žili, v té podprsence. Aby byste mohla mít ty diamanty, to by to bylo. Ne, tak děkuju mockrát, je to zajímavý. No, já vám dám příště vědět, jak to teda dopadlo. Blbý je, že to není věc, kterou asi člověk užije veřejně, no. Že jo. Sám pro sebe nebo s manželkou. No. Ale nevím, jestli žena bude tak našponovaná, jak ji budu mít. Ale nevíte, třeba říká, wow, Ona ona řekne, co to máš za trenku. A... Řeknete, to je z Ameriky nejnovější trend? Vůbec já řeknu od Kurkový, proč? No to možná bude nějak, to mě dá to do problém. To bude s ní mít problém, paní. Ne. A vy jste vlastně rodila toho chlapečka v době covidu, že jo? Holčičku, v době, no, ta je nejmladší. Ano, to je rok je, to muselo být docela... Bylo to těžší, no vlastně neměla jsem rodiče, vlastně 2 roky jsem neviděla rodiče, já jsem byla těhotná sama, porodila sama, neměla jsem tam rodiče, tak to bylo docela těžší. A rodila jste normálně jako v zařízení, nebo doma sama? Tak já jsem rodila už 3x doma, takže doma? Pro mě to bylo jako... Jo. 3x doma, ve vodě, v bazénu, v speciálním bazénu, ne v normálním. Jo, vy máte to máte jenom na porod bazén? To jenom na porod. Tak na porod vám můžu jenom půjčit, no, ale tak je zahradu. Výhoda pro to okolí, že vidí, jakmile se tam koupete, že budete asi rodit. Čili Slum to rádio vidí, že je v tom bazénu. Ano, muziku jsem taky měla. No víte, vy to už vy to znáte. No, tak já jsem o tom uvažoval kdysi, že bychom koupili bazén na porody, no. Na ty mňoučata, no, musíte se nějak připravovat, musíte se modernizovat. Když se rodí bazén, tak předtím se musí čistit voda, nebo co? Tak to je už čistá voda, to už se dodává jako hodící speciálně čistá voda ze sprchy nebo z vany. No. Teplá je. Teplá, no, jakou teplotu? No tak asi teplá, studená by velká nepříjemná, že jo, v tom by. Jo, to by se jako, to byste jako a víc... i to dítě by, no, jako by... se nastydlo hned, no. Tak by se narodilo. To hnedka mělo covid, že jo. No, ne, ale takže teplota jako nějaká. Teplá, aby to bylo příjemný na ty svaly, aby člověk byl uvolněný. No a teď, manžel tam byl se mnou. Manžel byl ve vodě? Ano, ve vodě se mnou. A soustředil se a neplaval si někde stranou. Neplaval. Nebo že by blbnul s krůhem někde. To ne. Nevěnoval se. A teď, když jste porodila... Blbnul s mýma nohama, no. Cože? Blbnul s mýma nohama, musel mi držet nohy, nemůžu, musel mi pomáhat. No, ale teďko... Když jsem měla ty kontrakce, že jo, teď člověk taky z toho to cítí, no, že jo, teď se hejbe, teď vás musí masírovat, nebo pomáhat. On musel masírovat. A no, musel pomáhat, nebo něco, že jo. A on na to dostal nějaký školení? No, trošku měl, ale s tím prvním, s druhým, s třetím už ne, tak jako si to musel pamatovat. No to je jasný. Tak jsem musela říkat, nebo na ně řvát, že jo, co má dělat. No to asi člověk nezapomene. No a teď, když se to miminko narodí, tak kdo tam je porodní bába. Tam je porodní bába? Ano, porodní bába, je na břehu, asistentka. Jako? To máme, pojď dolů. To je dobrý. Tohle je pro vás. No, teď to potřebuji. Aha, teďka. To je zajímavý. No, ale tak ona s tím pomůže, ta porodní bába. Ano, a pak pomůže, už s ním jde na souš. Dá miminko na mě, pomůže s kontrolem miminko všechno, jestli všechno dobrý, že jo, pak
No pak je tam hodně detailů, ale nevím, jestli jako... Ne, to ne, a to pak se, s tím odejde jako někam na souš teda? Ne, nebo jak dlouho jste v tom bazénu? No, no tak jako jak dlouho chci, pak vlastně musí ta placenta vyplunout z vás. A ne, to je jako odvážný, ne? Tak když se to dělá po třetí, tak už... Tak, jako, tak já jsem to dělala takhle po třetí, tak jako už jsem to tak nějak znala, no. Mně se to strašně jako vyhovuje, je to v mém prostoru, já si připravám odlehčená, relaxační. Jakože hodně žen to i dělá vlastně ve světě, vlastně na poli to rodí, nebo... Ne, já vím. Jako, to jako se... že když nemají možnost, tak jako není to, je to... Je to no ale je když pak možné, je komplikace, tak se musí komplikace, rychle, tak jako. Určitě člověk musí brát, protože se vlastně děláte testy celou dobu. Porodní bá vás, vlastně ta doktorka vlastně vás sleduje, co jak je, jestli můžete, když není jako možno, to vám, vás nenechá, vám nedoporučí. A teď mě řekněte, tak vy jste tady den? Už, no den, já jsem hnedka tady u vás. No a jaký máte koncept, tak když se, teď jste přijela po dlouhý době, ne? A já jsem tady před pár měsícema byla, jsem vlastně fotila ten Esquire s Tomášem Satoranským. To bylo vlastně po covidu už. To už bylo po covidu, tak jsme to fotili. No jaké vy máte konci, když takhle přijedete? Jedete do Děčína? No jedu dneska večer do Děčína, mám tady celou rodinu, tak babičku jdeme zpátky domů, jedeme. Tam teď hořelo, to víte, jo? Prosím? Že tam hořelo teďko. Jo, no u nás většině hořelo. No kousek vedle. Jo, blízko, jo, no. No. No a tak jedete do Děčína, za strýdem a musím zase se podívat, kdo obejít, obejít, pozdravit, kamarádky. Vyfotit, kamarádky, no tak rodina je hodně i tady se mnou a pak se zase vracím na basket. Jo a pak jedete na basket. Musím fandit. To musíte fandit a to tady budete celou dobu nebo jenom část? Tady budu tak do soboty. Do soboty? Tak docela jako dlouho, no. Možná i na výlet se podívám tady v Praze někde. Protože na to nikdy nemám čas se na nic podívat. No to byste měla. Když jsem tady, tak to je všechno pořád něco musím dělat, no, oblítávat. Tady je to krásný. No Praha je nádherná. A i v okolí. No já vím, krásný. Krásný. A vy máte ještě nějaký jiný značky takový, co prodáváte? Zase zkuste udělat nějaký spodňáry bez kapsičky. To bych mohla, no. Takový jenom jako jednoduchý. A musí to být něco novýho, kdyby to bylo jako jednoduchý, nemusí. Tak jako lidi ne. Taky chtějí něco takového moderního, novýho, zrušejícího. Ale ne všichni, někteří jsou konzervativní a chtějí ale konzervativní klasiku. No klasika, ale aby to mělo to trochu jaký ten nový námět. Ale každopádně za ně moc krát děkuju a vám přeji hodně štěstí a děkuju vám taky za tu propagaci Eurobasketu. Karolína Kurková.